klik. No, tak co pak mi dneska přinášíš za novinky, lháři hnusnej? Novotný píše, počká, samý blbosti to budou určitě. Reklamy, reklamy, čínský reklamy, no trošku brzo. A co pak ještě zajímavýho, no? Kdo pak mi píše? Franta Polák! Franta Polák, kurňa, teď jsem si ho zase, jsem si to... Pomalu musíš na mě tady otevřít. Jak? Jak otevřít jako? Zdravím tě, Ringo. Rád bych s tebou natočil medailonek do cyklu Legendy televizní zábavy, protože kdo jiný už by měl patřit mezi legendy zábavy, když ne ty? Tvůj život je tak pestrý a dílo tak rozsáhlé, že by to vydalo na seriál. Ale mám jen půl hodinu, tak se nesmíš moc rozkecat, abych se z toho vestřižně nezvláznil, volil jemnější výraz, Franta je slušný člověk. Posílám ti pár otázek, podívej se na ně a až se ti to bude hodit, ozvi se a natočíme to. Bude se to jmenovat Božský Ringo. To je pěkný název. Svou kariéru si začínal jako bubeník. Co tě přitáhlo k bubnům? K bubnům láska k organizovanému hluku. Prostě buben je božský nástroj. Housle mi nešly, klavír mi nešel, ale buben. Narodil jsem se pro bicí nástroje. Já musím předeslat, že naše rodina jsme vídeňský Češi. A dědeček měl umělecký truhlářství ve Vídni, tatínek vykazoval veliký talent, ale dědeček nevěřil umělecké oblasti a donutil tatínka, aby nejdřív se vyučil truhlářem a potom, že může jít na vídeňskou konzervatoř. Tatínek celý život dědečkovi nadával a ještě já se pamatuju, asi do 13 let mi to dával jako špatný příklad, jak se zachová rodič k dítěti, no ale pak mi udělal to též. Když jsem chtěl jít na konzervatoř, tak říká, ne, hochu, řemeslo má zlatý dno, nechal mě vyučit televizním mechanikem, radiomechanikem v kovoslužbě. Teprve potom mě splnil můj sen. Já jsem chtěl být od prvního okamžiku nejlepší bubeník v Československu a všechno jsem proto dělal v době, kdy moji kamarádi se líbali s děvčaty, já jsem se líbal s činelem a s malým bubínkem a chtěl jsem prostě být nej, no tak, ale šanci jsem dostal brzo. Dostal jsem se ke Smetáčkovcům, špičková kapela tradičního jazzu, v ní jsem strávil krásnou dobu se skvělýma lidma. Pak Herbert Ward, vynikající americký basista, který hrával s Edwardem Kitori, hrával s Edmundem Hallem, s těmahle hvězdama tradičního nebe. Jediný Američan, který zdrhnul v obráceným směrem do Čech, ale já jsem si říkal kolikrát, jestli to nebylo jen proto, aby jsme se potkali. Hrál jsem u něj 2 roky a naučil jsem se od něj strašně moc. Musím se pochlubit, že jsem vlastně zakládající člen Olympiku, to už mi nikdo neodpáře. Přivedl mě Mirek Klempíš na tu nádhernou zkoušku, já to vidím jako dneska, tam jsem je všechny viděl. Chrastinu, Jandu, Berku, Růžka, Božskýho Mikyho, ten mě imponoval, blondýn, černý brýle, zlatý řetěz. To bylo něco pro 18-letýho konzervatoristu. No a v Olympiku jsem zakotvil a zažil jsem s ním vlastně tu největší počáteční slávu. Abych pravdu řekl, já jsem chtěl jako bubeníka do kapely spíš pacáka, ale byla tam klika, která byla silnější a ty chtěli Čecha, takže jsme dostali Čecha a Čech s náma hrál asi 2 roky, poměrně úspěšně. Měl takový svý vrtochy, už tenkrát vězný, ale prostě hrál s náma a docela jsme se i kamarádili, ale pak najednou odjel do Ameriky. Nic nám neřekl a byl pryč. A my jsme měli před sebou spoustu nasmluvaných koncertů a nebyl najednou. Tak jsme zase toho pacáka dali zpátky. Pak se vrátil
No občas jsem tam mě urazil. Jednou oměr, že jsem plešatá zpěvačka, pak že jsem mumie, pak že jsem stařec nad hrobem nebo co. Takovýhle furt věci. A já jsem to nechával bez komentáře. A když jsem ho někde viděl, tak jsem přešel na druhý chodník. No a takhle to trvalo vlastně až do letošního roku na jaro, když jsme si uvědomili při našich koncertech v Malostranské besedě, což byla taková procházka historií, že jediný, který tam nebyl, byl právě ten Čech. Tak jsem si říkal, aby si nemyslel, že budu jako komunisti přepisovat historii, tak ho pozvu. On stejně nepřijde. A on přišel. A řekl mi, přijdu strašně rád, a ještě bych si chtěl zahrát na bicí s váma. Tak si s náma zahrál i na bicí. A víte, že jsme se od té doby zase zkamarádili. Zase jsme dobrý kamarádi, zase je všechno v pohodě a já ho mám vlastně rád. My jsme se Schlingrem pochopitelně jsme si konkurovali s Olympikem a my jsme furt nevěděli, jak toho Petra zesměšnit a ten Olympik, aby jsme měli, byli jedničky. No a trápili jsme se, protože na kytaristu jsme nemohli. Umí hrát skvěle, na zpěváka jsme nemohli, zpívá nádherně. Skladatel nejlepší, jaký tady vůbec byli v této oblasti. A teď jsme se trápili a byl to Slávek Šimek, kdo nám poradil, řekl, kluci, řekněte, že jeho vlasy napadla mniška. No, a já jsem začal říkat plešatá zpěvačka, ale teď na starý kolena, když už je to jedno, Petře, a nekonkurujeme si, můžu říct, si frajer. Já jsem fatalista, já prostě jsem přesvědčen, že věci, které se mají stát, se stanou. A tak i v mém životě došlo k převratné události. Já jsem si vzal svoji spolužačku z konzervatoře, velmi krásnou dívku, která začala pracovat v Černém divadle a Černý divadlo jelo na rok do Ameriky. No a moje žena už tenkrát řekla, že bez mě nepojede. Jel jsem, no a ta Amerika, můžu vám říct, že v 22 letech, kdy se dostat do Ameriky, ještě k tomu do Las Vegas, kde byli všichni pohromadě, s těma lidma jste mohl mluvit, potkat v samoobsluze Armstronga, to prostě, a bylo tak běžný, že i on si kupoval mlíko a rohlíky a ty jam sessiony noční, já jsem na ně chodil a že oni vám řeknou, zahraj si s náma, hochu, když jsem řekl, já jsem bubeník. Když si na to vzpomenu, tak mi to připadá jako pohádka. Nejvíc jsem se naučil v Americe a hlavně, co mě dělalo největší radost. Všichni tam byli lepší než já. Nádhera. Když jsem se vrátil z Ameriky a zakládal jsem kapelu, tak zase se vrátím k tomu, že věci, které se mají stát, se opravdu stanou. V tom telefon, vidím to jako dneska, seděli jsme Helikal, Kaleš, já, brácha v obýváku, telefon Pavel Bobek, že odchází Country Brabec ze Semaforu a je, že by byli rádi, on a Slávek, Jirka, jestli bych nešel s kapelou do Semaforu. Ale v Semaforu v té době nebylo možno, aby se kapela jmenovala Shut Up, tak tam jsme hráli pod názvem Orchestr divadla Semafor řídí f.r.čech. To u Bolšána prošlo. Semafor je můj osud a vrchol byl, když mě Jiří Suchý požádal, jestli bych nehrál, nealternoval jeho roli poustevníka v Kytici. To jsem byl pyšnej na to. Já jsem ho poznal vlastně u Miroslava Šimka, když byl jako bubeník. A všiml jsem si, že kromě toho, že ovládá ten nástroj, takže je taky něco, čemu se latinsky říká showman. A proto jsem ho oslovil, když jsme se rozhodli obnovit Kytici, tak aby tam hrál roli poustevníka, kterou jsem kdysi hrával já, do kterých se mi už nechtěl. On to zvládl perfektně samozřejmě. Mezitím ovšem byl takový údobí, kdy on nás neměl rád. A víte, čeho si cením? Že on dokázal pak veřejně přiznat, že se mýlil. A to dokáže opravdu málo kdo. Těsně před smrtí Jiřího Grossmana jsem divadlo opustil a rozhodl jsem se, že se budu věnovat koncertní činnosti. Měl jsem kapelu,
zpěváka Jiřího Helikala a přibrali jsme velkou hvězdu té doby Viktora Sodomu. Začala krásná dvouletá éra bubblegum music, éra papoušků, kakadů a trpaslíků cenou trávou. Bylo to pěkný, žvejkačková muzika, byli jsme mladý, krásný, silný, úspěšný. Otoč se, má milá, dozadu, sedí tam papoušek, kakadu. Tak já jsem začal spolupracovat s Ringo Čechem v roce 1972. A jako první jsme natáčeli písničku Žárlivý kakadu. No, byla taková písnička veselá, ale muzikanti zběsnili, říkali, tohle tam nebudeme dělat, my chceme dělat blues. A on říkal, kreténi, budete to zpívat, protože vás to bude živit celý život. A měl pravdu. Měli jsme takový úspěch i v hitparádách, například Suprafonu. Karel Gotta měl dvě skladby a my jsme jich tam měli. Koncertovali s Viktorem, tak jsem ještě seděl u bubnu. Ještě jsem hrál na bicí, ale už jsem začínal dělat texty. Už jsem tak pomalinku, Jiří Grossman mě povzbudil a navedl mě, ještě když jsem byl v divadle, do dneška nezapomenu, jak pochválil můj verš. Vidím rodných břehů Lem, vidím rodný Birmingham. A já jsem nespal 3 dny, pochvala od takového frajera. Tak jsem začal psát texty, jak říká Novotný, zaplevelil jsem pop scénu svými výtvory. Po 2 letech s Viktorem jsem už zase začínal mít roupy a toužil jsem potom hrát rockovou muziku, prostě já jsem rocker. Chtěl jsem se vrátit domů ke své muzice, která ke mně patří. No ale Viktor byl popovej zpěvák, už z něj vyrost zpěvák populárních písní, nehodil se. Tak jsem tak chodil, bloumal po Praze, až přišel Pavel Chrastina, zase to byl jeden z členů Olympiku, a řekl mi, hele, nějaký Jirka Schellinger hraje, ušípá, zpívá, dráty, pletací, šlapací kolo, taky chce dělat rockovou muziku. Já vás seznámím. Sešli jsme se v Déčku, Chrastina nás představil a už jsme to upekli. Já z matku hledám řád a kladu cíl svůj níž. Já nemohu pryčít a sám sobě se smát. Jirka u mě byl přes 7 let. Projeli jsme spolu Sovětský svaz, velkou ostudu. Jsme tam nadělali, v Sovětském svazu jsme vzbudili velkou pozornost, protože oni nás vydávali za komsomolce a když nás viděli, tak se zhrozili a hned nám změnili trasu. Žádná Moskva, žádnej Leningrad, žádnej Kyjev, Joškar-Ola, Ufa, Jekaterinburg, samý takovýhle zadnice, aby Rusové neviděli, jak vypadají praví rokeři. Jezdili jsme po Polsku jako předkapela Smouky. To už byla větší zábava. Smouky měli tak velký honoráře, že si je dávali i do tepláků, neměli je kam dát. Říkali, že si nakonec koupí nějaký drahokamy a kožichy, no ty čo měli, když odjížděli a šli je schánět. Ale zase přijelo za náma děvče do Varšavy potěšit nás, že jsme byli dlouho z domova. Já jsem udělal nádherný gesto, že jsem řekl, kluci, ty Smouky se k nám chovají tak skvěle. My jim to nemáme nijak oplatit, dáme jim to děvče. Kapela mi nejdřív strašně nedávala, říkala, až potom. Proč? Já říkal, ne, hned. Tak jsem říkal, děvče, tady je Chris Norman a seznamte se. Seznámili se, no a za 3 dny mi nadávali Smouky, kudy chodili po chodbách, že děvče je nakazilo kapavkou, no, tak. Pak mi kapela děkovala, říkal, ty vole, jak jsi to věděl? Jsem říkal, nevěděl, měli jste prostě kliku. Pak když jsem hledal původce celý záležitosti, tak jsem chytil děvče pod krkem v Praze, ono mi řeklo, to Petr Hapka. Tak jsem zase šel za Hapkou, říkal, víš, co jsi udělal? Víš, co jsi způsobil, Péťo? A on říkal, co? Konečně jsem pronikl do špičky světový pop music.
Schillingrovský období, nejkrásnější, nikdy na to nemůžu zapomenout. Bohužel Jirkova předčasná smrt zcela zbytečná, ale jak víte, miláčkové bohu umírají mladí, no tak odešel a zůstalo po něm veliký prázdno. Já jsem měl takový vyčítky, protože kdybych tam byl v té Bratislavě, tak se to nestalo, protože bych Jirkovi v tomhle činu zabránil. Kdy vznikla tvoje přezdívka Ringo a kdo s tím vůbec přišel? Když jsem se vrátil z Ameriky, tak mě vyhledal vynikající člověk a filmový vědec Jan Cyril Sýkora a říká mi, prosím tě, když jsi byl v Americe, tak ty nemůžeš mít teďka dvě jména jako my normální smrtelníci. Podívej se, Lev Nikolájevič Tolstoj měl prostě tři, Janeška Hodinová Vzpurná. Musíme něco vymyslet, a vymyslel Ringo a mě tím strašně zalichotil, protože já jsem se tenkrát v Ringovi viděl. Česal jsem se jako on, házel jsem vlasama jako on, držel jsem paličky jako on, hrál jsem jako on, jen ten frňák, mi chyběly mi dvě čísla, abych byl dokonalý Ringo. Fotbal tak prostupuje můj život, že prostě to se ani není vhodný název koníček, to je kus mého já. Já jsem chtěl být fotbalista, já bych vyměnil všechno, tak jako Dvořák říkal, vyměním všechny symfonie za lokomotivu, tak já všechen talent, zručnost, hlavně dobře hrát. Kamarádil jsem se s Františkem Veselým, byli jsme celoživotní přátelé, já jsem ho obdivoval, miloval jsem ho a viděl jsem se v něm. Vždycky jsem měl pocit, říkal jsem si, takhle jako Franta, kdybych to uměl, bych to hrál já. Během koncertování s Karlovarským metronomem přišlo další osudové nakopnutí. Viděl jsem Radošínské naivné divadlo a Markoviče a říkal jsem si, tak tohle je přesně tak, co bych chtěl dělat. To je moje parketa a založil jsem si vlastní divadlo. Měl jsem štěstí, protože jsem hned od začátku získal vynikající hráče. Helena Růžičková, jak říká Navrátil, čertovská baba, není druhá taková v Evropě. Andrea Čundrlíková, božská Ina, z nemocnice Ota Jirák, Mojmír Maďerič, jedna hvězda, větší než druhá, Olda Navrátil. Měl jsem štěstí, udělali jsme Loupežníky na Chlumu, pak přišla Dívčí válka, Moje vlajková loď, tu budou hrát ještě Moji pravnuci. Herec Ota Jirák hraje vojena, člena Přemyslovy družiny a Častavu, členku Vlastiny družiny. Kdybych vám to tady nevyžvanil, tak jste, přátelé, na to v životě nepřišli. Protože tento vynikající herec bez jakýchkoliv převleků, pouhým nadouváním či vypouštěním vzduchu z různých částí svého těla mění své tvary natolik, že vůbec nepoznáte, jakého je pohlaví. Já hraju ve hře Ctirada. Až mě uvidíte hrát Ctirada, abyste si nemysleli, že jsem kretén. Pro televizi jsem napsal několik seriálů, několik komponovaných pásem a bezpočet čísel. Třeba trilogii s Petrem Novotným jsme napsali trilogii Třikrát s Vildou, kde jsme si oba zahráli. Zde leží Cézar. Už to bylo 12 minut. Ne, nebylo to ještě. Tichý. Hergot. A ani žebrák se mu nepokloní. On ho někdo doopravdy bodnul. Ukaž ho ty. Ukaž to všichni! Víte, co vám řeknu? Běžte do háje, vy hulváti realistický! Já se tady od vás nechám bodat, blbci! Ukaž, já ti to zavážu!
Kolik jsem napsal knížek? No, možná i 10. Jednu lepší než druhou. Z mého života téměř samizdat jazzový klub vydal s nasazením vlastního života. Proč ta sova tolik houkala? Who is who is who is who? Portréty slavných politiků v intimním podání. No a moje vlajková loď Ruský týden, což je knížka, když jsme byli ze Schlingerem v Rusku. Otřesné zážitky podané humornou formou. Vyšla už 3x a myslím, že nekončí. No. A Češi jejich samičky, aneb Češky jejich samci. Rukověď pro mladé lidi, jak si počínat a jak se orientovat v oblasti sexu a života. To je, bych řekl, téměř učebnice. Co říkám označení genius nadprodukce? No, je to, co na to říct? Důležitý je to slovo genius. To nadprodukce, to už tam přidali ty, co nemají produkci žádnou a co jenom závistivě koukají, jak to z vás lítá na všechny strany, jak říkal geniální Laco Déči. Je to ve vás jako mlíko v koze. Musí to ven. Umělec otěhotní geniálním nápadem, a ať už je to císařský řez nebo přirozená cesta, je to vždycky to stojí za to. Lepší být genius nadprodukce, než genius podprodukce. Já jsem jeden z nejvděčnějších objektů našich imitátorů. Tak je pravda, že František Ringočech je opravdu pro imitátory lahůdkou, protože jeho hlas je skutečně zajímavý, originální, jsou tam sykavky a tak dále, takže to se dělá dobře. Ale nejenom to, František Ringočech je hlavně velikou osobností, s názorem, člověk, který se nebojí všechno říct, tak se říká naplno, takže vlastně jeho prostřednictvím se dá nádherně glosovat. A já prostě, když vidím nějakou nespravedlnost, já to musím lidem říct, přátelé, když vidím, že ten politik lže, tak já to musím povědět. A víte, jak poznám, že ten politik lže? On pohybuje pusou. Já jsem Čech. Víte, mě dřív ta politika strašně zajímala. Jo, já jsem opravdu byl do toho zažraný. Teď jsi vás poprskal. Ale teďka tvrdím, že politika je pěkný svínstvo. Co mě napadlo jít do politiky? No, byl jsem tak blbej, že jsem chtěl udělat něco dobrého pro lidi. A přesto, že mě varovali, Hrušínský, Kačer, Kocáb, říkal: hochu, zesměšněj tě, znemožněj tě, půjdeš, odejdeš s hambou, ztratíš smysl pro humor. Já jsem myslel, že ne, jak ten Neruda, jež, chtěl jsem jít schválně proti všemu proudu. A taky jsem tak dopad. 8 ztracených let. Co si myslím o politicích? To oni dobře vědí. A co si myslejí oni o mně? Jak kdo, nevím. Tak podívejte se. František Ringočech je člověk, který by byl jediným relevantním kandidátem a mým soupeřem ve boji o prezidentský úřad. Je to dobrý člověk, sedávali jsme spolu v parlamentu u nejedné skleničky a on byl člověkem, který mi nikdy ze mé sklenice neupil ani kapku. Františku, je to taková malinká podsta pro tebe ode mne, tak si toho váš. Ty jednou mi řekl: Petro, já se ani nedivím, že jsi ministryní školství a tělovýchovy. Ty když plaveš prsa, tak tomu snad nepotřebuješ ani ruce. Je to hold horňák. No tak podívejte si, já skutečně nevím, jestli je to nějaká provokace ze strany médií, ale nedokáže si představit, že by mne do funkce premiéra jmenoval František Ringočech. No tak to je směšné. Já si myslím, že ten člověk je takový urousaný, divně se obléká, neznačkově a... Přátelé, nechci se nikoho dotknout, ale pane Čechu, vypadám snad já, že jsem přijel jako od kolotočů. Kdo z vás to má? Návrat z politiky do showbiznesu po těch dlouhých 8 letech byl velmi těžký. Lidi vás opravdu přestanou mít rádi. Teď mě poznávali, takže mi nadávali v obchodech, v hypermarketech. Ty hajzle, vy jste pěkný šmejdi. Hrozili mi, marlí, že jsem říkal, já jsem nic neukrad, bratři a sestry. Ne, ne,
Byl jsem v jednom pytli s celou tou partou. Odmítali mě knihkupci moje knížky. Nechtěli prodávat moje CDčka. Jako bych byl špinavý pes. No ale vylízal jsem se z toho. Jak jsem se dostal k malování, no? Moje žena byla členka divadla, Černého divadla Jiřího Srnce, kde měla kolegu Jirku Anderleho, nejslavnějšího malíře československého. No, obdivovala ho, jak chodí po galeriích, maluje. Blížily se Vánoce, byli v Amsterdamu a ona dostala nápad, co kdyby mě koupila malířský náčiní. Mně bubeníkovi v Olympiku, zvláštní nápad, no ale tak udělala to. Přivezla mi stojan, plátna, barvy, štětce, všechno. Dala mi to pod stromeček. Já jsem na to koukal, jak vyhodaná myš. A víte, jak na Vánoce říkala, Ježíš, to je dobrý nápad, madlo, a co to je? Jo, no, malířský náčiní, to jsem si přál strašně. Tak jsem si to vzal a jdu domů. Ona bydlela na Pankráci, já ještě u maminky ve Vltavský na Smíchově a o půlnoci na Štědrý den jsem na Jiráskově mostě potkal Zrzavýho. Šel proti mně, taky ho někdo pozval na štědrovečerní večeři, tak jsme se pozdravili, on viděl, co nesou, říkal si, a kolega někde maloval. No a já to považoval za znamení zhůry, jsem říkal, bohové chtějí, Ringo, abys maloval, tak jak říkal Munzlinger, bohové chtějí, ale my musíme. Moje obrazy mají velmi slavný lidi. Schwarzenegger, Michel Piccoli, Annie Girardotová a další, no. Je to radost. Pojďte, já vám některý ukážu. Tenhle ten obraz je taková moje vize budoucnosti, takový prognostický obraz. Jmenuje se Osvobození Prahy čínskou lidovou armádou 21. srpna 2040. Tento obraz patří do kategorie milostných. Vidíme roztouženou milostnou dvojici a jmenuje se Do rozvodu daleko. Taky realismus. Tohle je velmi slavný obraz Adam a Eda. Já jsem ho chtěl nést v čele průvodu hrdosti, ale nesložil jsem přijímačky. Nešlo to, ale podívejte se, i tady je velmi pěkný. Ten se jmenuje Dívka v zrcadle. To je takzvaný chybný podnikatelský záměr. Žádný chlap nemůže přinést domů v obraz, kde je v zrcadle jeho dívka, tchyně nebo manželka jako kráva. Ten obraz mi zůstane taky do smrti. Tenhle obraz se jmenuje Generace Beatles a mám k němu zvláštní vztah. Ležíme tam vlastně všichni. Tak jak jsme spolu hráli na obou stranách železné opony, tak tam ležíme. Tohle je místo pro majitele, když si obraz někdo koupí, já tam napíšu jeho jméno a jméno jeho rodiny, a nebo může ležet ve společném hrobě RVHP s Karlem Gottem a českými hudebníky. Tohle obraz se jmenuje Zátiší léku s vedlejšími účinky. Když se na něj dobře podíváte, tak uvidíte, jak progresivní léky jsem vyvinul. To by lékaři koukali. Co mě teda vlastně živí? No, je toho dost. Maluju, píšu, zpívám, hraju divadlo. No, všechno naplno, i když teďka už to jde trochu stuha. No, ale tak díky bohu, že jsem v životě mohl dělat věci, které mě baví. A plány do budoucna? Bůh se nejvíc směje, když člověk